Přijel jsem dneska sem na akci Arniky podpořit snahy proti výstavbě jezu v Děčíně, protože mám rád, strašně rád tenhle úsek řeky a mám hodněkrát splutý na kánoji, třeba z Prahy do Drážďan nebo dál. A mám třeba i srovnání, jak vypadá ta řeka mezi Mělníkem a Střekovem v tom úseku, kde navazují vzdutí jezu jeden na druhý a ta řeka tam prakticky stojí. A s tím, jak ta řeka vypadá tady s Ústí nad Labem dolů, kde krásně teče a dál do Německa a chová se to jako normální řeka, která proudí, má nějaký meandry, má úseky rychleji stekoucí vody, pomaleji stekoucí vody, prostě žije to, je to normální řeka. Když to v té oblasti, kde jsou ty jezy, tak jsou to jenom takový nádrže zelené vody, která nemá moc života. No.